běžet. Pojďte, slečno. Poběžíte. Dobrý, že poběžíte. Máte chviličku. No, když pojďte se s náma zatančit. Nemáte tak krásný koblíčky na té hlavě. Nevím, jestli zvládnu tanec. Jo, zvládnete. Pojďte. Jdeme na to. Pojďte. Opravdu. Vyhecujeme se vás. Jo, určitě, běžíte. Jdeme na to. Tak já tady si zdravím Edíka. Ahoj, Edíka. Ahoj. Takže jdeme na to. Takže nabijeme prach, jo? Zad. Tepík. Nabijeme prach. Zastřelíme kovidáčka. Došlapem. A nabijeme prach. Tepík. Došlapem. Zad. Zastřelíme kovidáčka. Zad. Dupem. Super. Ty jsi ale šikovná. Jo. A nastýčovaná. Takže vyběhneme se. A zatancujeme si. A jdeme na to. Zad. Tep. Ťap. Zad. Tep. Ťap. Zad. Tep. Ťap. Ano, výdech, ano, tak a jdeme na to. Teď budeme ťapat do strany, jo? Ťapeme do strany. No. Kroutíme zadečkem. Umí to běžcí? Super, umí to běžcí. Takže jdeme. Ťap. A jdeme ze schodů dolů. Super, a jdeme na druhou stranu. Ťap. Jdeme ze schodů dolů. No ale ty jsi šikovná běžkyně. Ještě jednou. Ťap. Jdeme. A máme první blok, děvčata. Hej. Takže Evíku, já bych na tebe měla ještě pár otázek. Že jsi pro nás měla takhle, jsi si udělala čas, super, my jsme strašně rádi. A chtěla jsem se tě zeptat, proč běháš? Získávám fyzičku, aby utekla manželovi. Tyhle, tak to by mi nenapadlo. A manžel je rychlej. Musím být taky rychlá. Je vysoký? Je. Takže dlouhý nohy mám. Jo, super. To já ne. A ty to doháníš jinak zase, jo? Doháním tu fyzičku. Takže, jaký styl běhu preferuješ? Já preferuji, na koníčka. Ano, ukáž nám to. Super. Potom plavecký. To neznám. Od dneška budu preferovat taneční. Ten ti zabere víc času, ale je elegantní, je velice elegantní. To nebude tolik na fyzičku, ale třeba se chlapi budou natáčet. No, ale nohy si stáhníš, nohy. Ano, trošička, ano. Super, to jsme rádi. A ještě jsem se tě chtěla, jestli doporučíš našim posluchačům, jak se obléct správně na běh. Jak? Hlavně elegantně. Utíká manželovi, chlapi se musí otáčet, ale musíte být vidět, aby vás ten manžel našel. Takhle by mi neviděli, vy? Takhle ne. To je krásné, fosforeskující barvičky, aby člověk byl v lese vidět. No to je pravda, všeť? A Eví? No tak super, ještě máme jednu otázku. Jaký pocit máš z dnešního tance? Nádherný. Já bych nikdy nevěřila. Běžíte lesem, to ano. Příroda nabíjí. Ale ta hudba a tanec, to uvolnění. Super. Kyčle dobrý. Drží, všechno drží, neodpadne. Všechno nádherný. No super, no tak krásně jsem se uvolnila. Tanec doporučuji. Takže super. Doporučuje tanec, běh, všechno. V lese dá se dělat cokoliv. Díky, Evíku, díky. Čau. Dobrý den, paní. Když tady tak hezky pochodujete a cvičíte, umíte tančit? Děvenko. Dobrý den, zdravím. Paní vypadá, že je sportovně založená, ano, krásné, vysportované nohy, zadek zpevněný. Vám to půjde samo s těma bokama, co myslíte? Ježiš, já nevím, děvenko, myslíte, že bych mohla? Určitě, tančit může každý, pojďme to zkusit. Jo. Jdem na to! Tak paní Boženko, jdeme na to. Jste připravená? No, s rukama to zkusíme. Opírám se. Dobře, takže začneme. To kdyby Venoušek viděl.
se dokážu zrušit. Tancovala jste moc krásně. Ježiš, zeptám se vás. Jak jste se vůbec dostala k walkingu? Ne, já nepiju, opravdu ne. Děkuji, ale nezlobte se, já jsem to myslela jako někam, jak jste se dostala. Jo, chození. No víte, můj Vanoušek, my se furt vodíme za ruce. I po těch 35 letech, furt se vodíme za ruce, ale tohle se říká Vanoušku, pojď se projít. A on je nějaký utkání UFA, víte, asi nějaká vesmírná odisea, nebo nevím, co to bylo. Říkal, Boženko, musíš jít sama. Ale já jsem zvyklá si furt za něco držet, víte, já toho Vanouška furt mám u sebe. No tak mě dal tady ty hůlčičky, okay? A moc krásný, zlatý Vanoušek, zlatý. Tak jsem se jich takhle chytla, víte. No, tak je furt držím a jdu a tak jsem začala. A můžete se opírat o hulky, a ne o Vanouška, že? Ano. No tak Vanoušek je Vanoušek, to víte, ale taky dobré. Tak děkuji za vaši odpověď, ještě se vás zeptám, jak často a jak dlouho chodíte. No tak víte, Vanoušek rád vaří, moc rád vaří a já, aby měl klid na tu snídaní, oběd, večeři, svačiny, no tak já mám snídaňový okruh, obědový okruh, večeřový okruh. No a víte, když teda hodně prší, tak já se vždycky někam schovám. To jsem se chtěla taky zeptat, jestli chodíte za každého počasí. Ne, Vanoušek to neví, to mě neřekněte, ale víte, Jaruš, sousedka Jaruš, to je taková sousedka, Božka, pojď se schovat ke mně. A víte, já to nechci obtěžovat, nechci, takže tak jdu dále v krouháčku, dále hospůdka na růžku. Teď je to těžší, takže jdu. Zastávka na Bolevci, tam je taková křížka, tam se schovám, tam takový krásný, něco podobného, co držíte v ruce. Mikrofon. No a je mi teplo. Dá se za každého počasí. Ono se říká, neexistuje špatné počasí, ale špatné oblečení. Ano, vidíte, jak jsem oblečená, jo? Teplý, hlavně uši. Krásnou máte. Ano, ruce, abych se mohla držet těch to fakt mrzne. No, takže, já vám moc děkuji, líbilo se vám tančení. Já jsem byla překvapená, to až Vanoušek uvidí. Ježíš, to se moc rád podívám. Až udělám, hop Vanoušku, takhle, no to se těším. My jsme rádi, že jste se zapojila, já se budu těšit na příští shledání. A mějte se. Ahoj. Co se nám stalo? No, jste neviděla tady. Pardon, já tady poslouchám sluchátka, v pohodě, děkuji. V pohodě. A nechcete se trošku zpamatovat při tanci? Při tanci. Já vím, že posloucháte hudbu, myslíte, že bych přišla na jiné myšlenky? Určitě, že by mi to sedlo. Já myslím, že určitě. Trošku byste se zpevnila, trošku byste potřebovala. Jdeme na to, zpevíme se. Jdeme! Takže ahoj, Pepička. Čau, zdravím. Čau. Já jsem ráda, že jsem tě tady viděla, že jsem ti trošku zachránila život, viď? No, si to otřes, dobrý, si nic pamatuju těch kroků. Určitě. Takže jdeme na to, ukážeme ti pár kůčků, aby si měla trošku větší rozhled v tvém životě. Dáme si bezkontaktní dotykovku, jo? Ano, bezkontaktní, to znamená, jdeme na to, jo? Nebudeš se mi dotýkat a budeme kroužit, jo? Takže a jdeme do strany, jo? Kroužíme. Na druhou. Super, ty tomu přidáváš takový super pohyby, jo? Teď jsem vlasy. No nevím, co bych přidala já, no ale taky tam něco mám, dobrý. Tak já zkusím, možná naučíš něco ty mě. Pojďme na to. Takže jdeme do strany 2 kroky a přidáme ťapky, jo? A 1, 2, 3, 4, 5. No, já se trošku motám. Přidám vlasy. Naučíš se časem, nejsem zvyklá. Jdeme a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, super. Tak mydlíme všechno špatný, jo? Umíš to? Za sebe takhle jako dostat všechno špatný. Teď couváme od sebe, jo? Co to kdyby náhodou. Výkopama, jo? Kopíme. Super, ještě jednou. A šup. Super. Takže bezkontaktní. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ještě jednou, jakrát. Já jsem ti zapomněla, že je to 3krát. Super. Ještě jednou, 3krát, jo? 3krát. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, výkopy. 2, 3, 4. Super. Hudba bude? No, zaspíváme si? Jasně. Tak jdem na to! Takže, jakou hudbu, Pepičko, jak to říkají doma? Epko, Pepičko. To je krásné jméno. Takže Pepi, jakou hudbu posloucháš tak jako? No, tak, co se naskytne, ale klasiku, ne? Klasiku, jo? Tadadam. To bych teda tak neřekla. Víte co, ono i na klasiku se dá dělat cokoliv, jo? Jako tadadam. Já jsem viděla i kácet stromy. Cokoliv. Dobře, tak to jsme překvapila, že Mozart, Beethoven, Mozart, Dvořák, všechno tohle. Všechno to znáš, jo? U nás to jede doma. Jo, jede? Já myslím, že jste rukeři doma. Ono to vypadá možná, co?
Přesně tak, ano, to znám. Málo kdy dělám. Já to taky dělám. Já zase po chtějí vařit, tak to taky dělám takhle. Akorát u mě to tak jako asi nevyzní jako u vás třeba dlouhýma vlasama. Vlasy, no. Aby to pochopili. Asi si to vypěstuju. Tak teď to půjde lehce, že jo, když máme domácí kadeřnictví. Tak, ano. Jak zúročíte tuto lekci tance v budoucnu? No, co tak. Se tady dneska naučila? Pro mě to mělo velký přínos, jo. My se se svým přítelem scházíme v podchodu. Nekec. Takže nebojíš se to? Po schodech dolů, já za ním budu. A dole. Jo, tak to je dobrý, to je dobrý. To je dobrý. To by si taky mohla cvičit. Já ze schodů chodím takhle. Tak ale ty mě to naučila. Ale ty to vypadá ladnějc teda, tak asi na to taky najedu. Co by si zkázala svým vrstevníkům, svým kamarádům? Hele chlapi, kámoši, všichni rokeři, nerokeři. Panče, tady tě to pěkně. Super, takže tě dík. Čau. Čau. Cyklista. Pozor, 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 pozor. Já jsem viděla krásně nalezáte na to kolo. Už se vás mám přijela. Máš to, jak slezáte? Je, jaká to dřina. V těch úzkých šatech. Já věřím. To je modá. Krásné cyklo oblečení. To musíte mít nohy furt u sebe, víte, aby mi nebylo vidět pod sukní. A musíte se rozhoupat. Takhle. Kolínko ke kolínku. Elegantně. Já se vás zeptám, jestli tak elegantní. Děkuji jste někdy. Děkuji. No, zkoušela jsem to. Zkoušela. Možná mi nebudete věřit, ale zkoušela. Zkoušela jsem to. Bez kola, teda bez kola. No, to asi moc nejde. No, ale dobrý, já myslím dobrý. Jo, mě jde všechno. A já bych se docela chtěla kouknout, jak jste tady tancovala. Ukážete mi to. Já se musím zeptat se naučit. Víte, já tu nejsem sama. Neukažte. Babetko, nespinkej. Babet. Ježíš, ale to je běžný pejsek. Ježíš, babetko, neboj se, paní tě neublíž. Neboj. To takhle nemůžete na ní rychle. Babetka má zvyklé, má pelíšek. A na ní jsem větra, ale pozor, já můžu to podevát. My můžeme, pojďme si zatancovat, můžeme. Babetko, půjdeme. Říká, že ano, tak pojď, babetko, pojď. Já jsem připravena. Jdeme na to. Ano, na co? Na krok. Ano. Otočíme se k sobě. Prší. K sobě. Tak, a můžete zapojit ramínka. Šimi. No, ale už vidím, že jste někdy tancovala. Ano. Tak, ale já jsem talent. Velký talent. Šimi. Ano. Víte, otočíme k sobě, aby jsme se zase nezdržovali. Ano. A půjdeme 2 kroky. Raz a 2. To mi taky jde. To mám velkou praxi. Šimi. Raz, 2, 3. A od sebe 2 kroky. Hop. A super. Naposled. Šimi. A od sebe. Super. A teď se k sobě, protože se máme rádi, že jo, všichni. Otočka. Raz, 2, 3. A já musím dát na ty kolínka pozor. Ano, 4 kroky, jo? Ještě jednou. Ano, 4 kroky. 4. Raz, 2, 3. A už jste tady u mě. 4. Krása. Zkusíme to spojit. Šimi. A. Raz, 2, 3. A od sebe a k sobě. Raz, 2, 3, 4. Se velice šikovné. Zkusíme to nahoru. Takže já se vás zeptám na pár otázek. Vidím, že máte krásné kolo a krásného pejska. Ano. A jak se dá teda cyklistika skloubit s chovem zvířat? No babetko, řekni, paní tady. No, tak my s babetkou, já vím, jo, určitě, no, babetka mi tady napovídá. Tak víte, ona se musí vyvětrit. Na čerstvém vzduchu, nemůže být furt zavřená doma, to by nešlo. Takže já jsem mi tady vytvořila takový krásný košíček proutěný. No, moc krásný. I na houby může být, že? Ano, ale to nevím, jestli babetka by jako dovolila, no, ale tady celé to zdá dát, pod to, ano, že praví. A tady má takový pelíšek, krásný, červený. Takže vlastně vy to můžete skloubit dobře. Babetka sedí, kouká, vyjedete. Babetka lež, takhle hájá, babetka. Veď babetko, takhle my jezdíme. To je moc krásný. Jezdíme. Ještě se vás teda zeptám, vidím, že máte krásné chrániče, helmu. Ano, to je důležité. Takhle se chráníte teda, to je důležitá ochrana při sportu, velice důležitá. Protože víte, my tady jezdíme dost často, jo. A tady to území, tady je gang místní, takzvaný veverčí gang. A ty veverky, víte, oni když mě spozorují, nevím, co je to vždycky popadne, co mají v tlamičce, v pusince, tak hážou dolů. No to byste nevěřila, to docela bolí, jo, takže tam, že tady máte takovou ano. To byla tady taková zrska, tady. Zrska, ano, babetka by měla úraz. Takže to je proti horním bombardováním ze zhora. No a pak občas ty stromy, vidíte ty stromy, ono se vyhnout se takovému stromu, víte ten rozkol, to je problém. Takže proto mám takhle
Rozrážím stromy, ano, přesně. Vybavená jsem na. Ještě se vrtím. Šla, děkujeme, mějte se. A je, auta se jedu. Ahoj, Ahojky, já jsem Anička. já jsem Eva. Zdravíme vás z dnešní taneční lekce. Doufám, že jste si z toho něco odnesli, že jste si to užili, A sami jste viděli, že tančit může každý. kdekoliv, Kdykoliv. s kýmkoliv, jakkoliv, v jakémkoliv outfitu. A nejen tančit, ale sportovat. Může dělat milion věcí venku, doma, kdekoliv. Držte se, Zdravíme vás. ahoj. Papa. Děkujeme.